Čau rybáři, čau rybářky, zdraví vás Kubák. Dneska se mě povedlo přivíst domů štiku a pojďte se se mnou mrknout, kde skončila. Skončila na plechu, takhle ji mám rád, pojďte se mrknout na můj oblíbený recept, jak štiku děláme u nás doma. A co všechno k tomuhle receptu budeme potřebovat? Štiku, citronovou šťávu, česnek se solí, brambory, slaninu, nebo tohle je nějaká sušená parmská šunka, něco takového. Cibule, máslo, koření na ryby a pepř. A teď to jdeme všechno zmatlat dohromady. Takhle pěkně vymatláte tu štiku česnekem, se solí, to je důležitý, sůl vytáhne z česneku chuť. Koření na ryby. Zcela univerzální rybářský prostředek. Máslo, velice důležitá složka. Tak. Jedna brambora se nám zatoulala. Šáteček babičce štice takhle na hlavičku. To je asi taková nejzajímavější ingredience celého receptu. Máslo. Vidíte, jaký mám pěkný talíře se štíkama. A citronová šťáva nakonec. Zalejit. Teď to trošku podlejeme vodou a dáme to na 200 stupňů na půl hodiny do trouby a uvidíme, co z toho vyleze. Tak, do předehřátý trouby. Na půl hoďky na 200 stupňů. A takhle vypadá ta dobrota, přátelé. Takže vám přeju dobrou chuť. My jdeme na to. Máme i, jak vidíte, rybářský talíře. U nás se ta rybařina vkrádá až do života. Takže přeju vám dobrou chuť a takhle vypadá hotový výsledek.
teď už vám přeju dobrou chuť a jestli se vám tohleto video líbilo, tak vás poprosím o odběr a like a uvidíme se u dalšího rybářského videa. Petru zdar, zdraví vás Kubák a mějte se hezky, ahoj.